vás u mýho prvního mluvícího videa, nebudeme mluvit. Je tu se mnou můj bratranec. Ahoj. Můj brácha. Čau. A teďka si zahrajeme mod Juggernauta. Kdo bude Juggernaut, tak doporučuji. Já. Ale to se vybírá samo. Kdo bude Juggernaut, tak si doporučuji vzít Energy Rifle nebo Energy pistolky, ať má ně, protože Juggernaut nemůže. ať má, že něco nekonečného, protože on bude po tobě že ho střílet a ty ho můžeš vykempit teda odšítem a potom, že on nemá jak boxovat. No, takže tohle. Všecko máme time, Juggernaut. Všecko by mělo být nastavený. Ještě tohle si nastavit. Animap. No, takže všecko jede. Tak pojďte. Všichni sem, pojďte. Maxi, pojď. Juggernaute. Mistre Juggernaute, pojď. Ne, pojď sem k nám. Jinak to tebe nevylosuje, ono to vylosuje vždycky ty, který jsou tady. No pojď. To nevybere, musí to. Ne. Dávám ready. Jo, dobrý, dej ready. Kamo! Já musím jít sám, jděte vy sám. Jo, ty jsi tam dal 4 versus 4. Jsem tam dával Juggernaut, teda Infinite Players. No až teď to jde. Dobrý. Tak půjdu sem. Ale budu tady. Dva z nás, který budou tady, tak budou Juggernauti. Jeden musí jít pryč. Tam píše, jo, To se píše, že to musím já pomoct. Jmenuje se Juggernaut. Yes. Dáme nějakou dobrou mapu, třeba Splash. Ne, já bych dal třeba Už není čas. tak Big Splash. Maxi, Ben je Juggernaut. A co se má vzít? Asi, anebo ne, vem si Bena sniperku. Je zakázaná. Jo, tak já si ji... Dobře, další kolona. Maxi, nevím, co si vem. Vem si cokoliv. Prostě ty. Bacha, má snipu, jo? Já taky. Tak je k ničemu sniper, Maxi. Tam on měl že headu. No, to je hrozně. Já už ji nebudu brát, jo. Jo. Maxi na středu. Maxi, ta sniper je k ničemu, protože jemu dává 150, má 3000 životů, jo. Bacha, za tebou. Dobrý, tak teďka si jdej pryč, jo. Hej, kamo, já nesnáším. Ale já si ji dám pryč, neboj, Maxi. Nesnáším. Ne, vezmu tohle, no, tohle. Kamo. Máš šoupinu. Kámo, ale ty to máš jenom... Na šoupinu. Jsme tu na šoupinu. Kamo, jak je šoupinu? Ty máš šoupinu. Ne! Ono má crossbow. A to se nezakázalo, to není tak dobrý jako sniper. Počkejte, já si jenom dám medkit, jo. Ne, Maxi, on má na zadech štít, takže on může střílet. Hej! Kamo, to nejde. No. Jak to, že máš tu? Já jsem vzít crossbow. Crossbow je ten je taky, tak ten je ještě horší jak sniper Maxima. Kamo, s crossbow dá 301 damage. Kámo, má 3000. To se vůbec nevyplatí. Já si vezmu plamenama. Je u nás na spawnu. Já jsem na spawně. Bacha, má granite launcher.
Nic. Ten je dobrý Juggernaut. Vypadni. Má granit launcher. Yes. Já si ho dám pryč. Vždycky si ty po každém kole si ty zbraně vyměň. Ten plamen. No. Jak já se vlastně ani brát nechci vlastně ani nemyslím. Když mám 3000 tak... Yes. Páďo. Bum. Tam no. Yes. Kamo, ne! Stovka. Hej. Kamo! Zvanem si potom normální kolo, normální bitvu. Jo, kámo. A teď si beru assault rifle. Jo, já si taky vezmu nějakou horší. Kam jsem měl. Já třeba hrozně miluju tu Subsmine Tripmine, takový ten čtverec, který tě odpálí hrozně vysoko. To je jedna z mojich nejoblíbenějších věcí. A to je fakt dobrá zbraň, i ta assault rifleka. Pomoc, já u mě. Kam? Mám 3 životy, Maxi. Co? Mám 3 životy. Kámo, já jsem asi na hladách. Je to? Můžu ti pomoct. Ne, kámo, to že nejde, vole, když máš 3 životy, Maxima, ty tady skáčeš a hážeš. Bacha za tebou, já. Nabij. Jo, a další kolo nebude Juggernaut. Dobrý, tak teďka to už skončilo, celá hra. Nebude Juggernaut, ale bude jedna tohle sto. Takže pojďte. Ne, bude to zase 1v1. Dáme station a dáme si pouze loadout, který mají šerifové. Nebo jako který si myslíte, že mají takový ty kovbojové Random loadout. ne, šerifové, ty, který mají šerifové. Big station nebo station? Tak dáme Big Station, Bena. Toto. Ne, Big Station, budeme hrát na šerify přece. A vemte si nějaký zbraně, co mají prostě jako padouši na západě, nebo západníci. Tam můžeme zase, ne, Max jak Juggernaut. Ne, není Juggernauta, nehrajeme. To tady nejde. Já si vezmu prostě něco, co si myslím, že mají ty kovbojové. Já nevím. Co bude koubojová. Já nevím, já si prostě tady něco vymyslím. Já se dám crossbow. Mazíček. Dobrý, já jsem si vzal docela jako crossbow podle mě jako můžou mít, že jo, Bena? To mám. Bene, Já jsem nějak na speeděnej hodně. já jsem si No tak ten crossbow ti dává speedku. ten crossbow tě- Bene. Tak Bene, tak to si nejsem jistý, jestli mají teda šerifové ty vole prák. Jo, mají prák. Prák? Jako slingshot, to teda nemají prák. To mají spíš nějaký vole 5letý dětě. Kámo, že jo, to je hrozně OP a tohle to rozhodně šerifové nemají. Bene se zvrtlo. Ty vole, já se snažím aspoň něco, co mají šerifové, jako třeba crossbow. Ježiš, na druhé straně. Jako třeba prostě crossbow, shortinu, tohle, kosu. Kamo! Třeba jako to, co má Max, to mají v podstatě šerifové, kromě jako toho Warpstoneu. Já mám třeba crossbow, shortinu, kosu a freeze ray. To freeze ray úplně nemají, ale tak. Konkrito, jo. Konkrito. Kdo tu má grenade launcher, tak to rozhodně nemají šerify. Granáty házej. Ano, ale ne granite launcher, ty vole. Hej! Takže tu granite launcher rozhodně nemají, to se teda vymýšlíš.
A můžu házet granáty. No ano, ale tak ne grenade launcher, tak jako granát můžeš si klidně vzít, ale prostě grenade launcher, to není moc teda. Já si jdu vzít fakt něco, co mají ty šerifové teďka, nebo něco. A to poslední je jedno, co mají. No, to poslední je jedno, co. Já si vzal medkit, protože... Kámen. Já jsem si vzal třeba šortinu. Kamo! Má revolver, ty vole. Pardon. Můžu si vzít snajpu? Kam to nemají šerifové, ty mají tak crossbow maximálně. Jako jo, můžou mít snajpu. No. Tam má autoshoot prostě, ty nemůžeš. On má snajperku. On má autoshoot a snajperku, to jako šerifové nemají moc. Snajperka je zakázaná. Jo. A hlavně, ty Ok. máš autoshoot, kdyby si neměl zapnutý ten autoshoot, tak ne, tak mi to nevadí, ale prostě ty máš zapnutý ten autoshoot. Ale já nemám autošut. Máš, protože ty jenom namíříš, zestřelí tě to, já Maxi, vím. nekoukej ale fakt na ten PlayStation, to je podvod. Maxi, ty nevidíš tu červenou šipku, kde je. No, teda slyším někde za tebou. Bacha má shield. Maxi. Maxi, nech to, je to video na YouTube. Je to hra, Maxi. A je to video na YouTube, teďka se to natáčí. Já to nebudu hrát znovu. Když jsi mě dal jenom jeden pokus štítem, tak proč jsem zemřel? No, protože jsi mě... Kamo! No, protože Maxi, Penky nastřílel. No, že jo, podvodník! Jdu ti dát bán. Já se to bojím. Jdu ti dát bán. Same tak, ale já jsem se Podvodníku, dej pryč ten... Dej Já jsem pryč. jenom pryč. No nic, brosky. Tak RPGčko taky nemají šerifové, vy prostě nedodržujete. Mají? Šerifové mají RPGčka, tak ať lidi napíšou do komentářů, asi mají šerifové RPGčka. Nevím. Napište schválně do komentářů, asi šerifové mají RPGčka, grenade launchery, prak a tohle. Co si tady Dany 67 bral? Já si teda myslím, že ne. Kamo, jak to? A motorovku taky si myslím, že nemají. Ale jako to napište do komentářů všechny zbraně na tuhle mapu, co teďka hrajeme, ty loadouty. Ty loadouty, které teďka speciálně hrajeme, tak vy napište do komentářů různé věci. Zakřívám taky. To zakázaný. Tak to ne, už jste přestali ovšem. To zakadí. To nebyl, Maxi vzal... Zabiju, jo. No, dobře. Maxi, jestli máš snajperku, tak tě zabiju. On má snajpu. Plamenomet. Tak to máš výhodu. Tak ne. Kámo, Šerifové nemají plamenomet, takže... no, Kamo, ale tohle taky nemá šerifové. mají shotgunu, mají šerifové, Shotgun revolver mají. mají. Revolver mají, štít můžou mít a warpstone, ta poslední věc je vždycky jedno. To je postovačky, vole. Kdy? Ne, kámo, čekej, beru si lékárničku. Ty jsi hrozný, Maxima. Když si Opravdu, bereš já ti mám- nemůžeš utočit. Kámo, já ti mám chuť dát vle kika. Opravdu ti chci dát kick. Kamo, pojď.
Já jsem dobrá třeba. Tak určitě jsi dobrý. Ty máš jenom autoshoot. Ty jenom míříš a hned ti to vystřelí. Ty nejsi dobrý, ty jenom máš autoshoot. Já jsem si ho vypínal. Ten autoshoot. Kamoničko, neprolhanej. Bene stojí tam za dveřma zelenýma, jo? Chce tě tam zastřelit. Tajně. Mary Kappa, Ne. Jako další hru, to je jedno, kdo teďka vyhraje. Dobrý, kašle na ně. A jako další hru si vybereme nějakou mapu, kterou jako jsou SWAT jednotky. Znáte SWAT jednotky, nebo jsou takové? Žádný už žádný pěvajte! Pojedem za to, že žádný pěvajte! Ať zase mi kufali. Same, pojďme teďka random, pojďme teďka random loadout, tyhle random. Ej, tady hroty, ne, přestaňte se vlátit, borci. Nic se tady nestalo. Kalma. Ej, hroty. Dobře, tak teďka budeme hrát random, všechny random. Jak si znáš tlačítko random, jestli jim budeš dávat tlačítko random, dostáváš kick. A co? To není ban, kick není ban. Kick je jenom, počkat, já to nastavím. Pojďte. Pena! No, takže dáme, co si, já budu Crossroad. Big Crossroad, já mám Big Crossroad. Sorry, já to chtěl zmačknout. Ok, takže rando. Tam Burst Rifle. Random. Burst Rifle. Maxim, tak snajperka. Jo. Burst Rifle, už jsem dostal. Hele, dostal jsem. Maxi dal snajperku, jo? No dobře, ale další to Jo, já nejde. jsem to viděl. Takže, Ne, boost, ty jsi počkejte, dal. co máte? Já mám Burst Rifle, Uzi, Chainsaw a Sečusky. To je docela v midu, kámo. Kam mám talu a tenhle ten. Kámo, tak jako když máš Maxi snajperka se nesmí. Kámo, že ono to prostě, kámo, já ho mohl zabít, Já bych, Po každý hře se mění. jo, pokaždé, že se neměl. Kámo, RPGčko, flare guna, throwerka a... Kámo, já mám nejsem No a co já měl... Mám zeč. Jo. Kámo, ta zeč je jenom na zabití. Musím tě Co? takže s touhle zbraní mě zabiješ. Tak mě padla. Já to nemůžu. A zase Max mi říká, ne, to mě zabil Max. Max říká, že má ty nejhorší zbraně, má jedny z nejlepších. Ty máš start. Budu tak seke. To není toxic. Ty máš Random. Bene, ty Ok, máš... mě padly energy pistolky a Mě padl RPG. Mně padla energy rifle, shorty, knife a jumpet. Ok, v midu jumpet. ne. Kámo, já mám to RPG. Vypadlo RPG. Ne, já padám mimo mapu. Kámo. Za tebou, Maxi. Tak Sekirou ho úplně nedoděláš, kámo. On má shortinu, on dělá shorty. Same to mi padlo. Kámo! Random loadout. Kámo, nevíš. Sniper energy pistolky. Kámo, shotguna, revík, battle axe a molotov. To je blbá. Nejvíc blbější. Bůh hlava. Ale Maxi, je to hra, prosím. Tak já si když takovým samostatným... Tam ale to jsou prostě, to nejde, když je tady v rohu, my na tebe jdeme, tak nám zase něco hlavu, to kurva nejde. Samé. Omlouvám se. Kámo, já mám jednu z nejnubáckejších, to
Maxi, nebo já mám bol. Já mám lupa. Kamo! Mám lupa. Špeku! Ty jsi hrozný špek. Proč? Ale tam je použiju distroušnu. No tak za chvíli asi to ukončíme. No kámo. No. Tuc. Dobrý, takže to je poslední kolo, co natáčíme. Bude tohle poslední kolo prostě. Já mám nepadl minigun kladivo. Kámo, já jsem si nestihl vyměnit zbraně. Bene, nepadl minigun kladivo. Ty máš jumpet samé? Máš. Nepadl minigun Já jo, a nepadl. kladivo. Já mám nepadl minigun. Pane, to je mega anti. Hej! Já mám tak... Ty je to hra. Maxi, natáčíme. Vlastně Maxime, to, když to budeš dělat, tak už nikdy s náma nenatáčíš. Tak já... Do hlavy se nevrátí, Maxi. Pojď, co mi to jméno udělat? Já mi udělat tohle. Hej! Ty jsi se vyměnil. No stejně vyhrál Max jako. Teď si je fakt vyměním, jo. Hej, jak to, že jsem to dostal? Fakt, Benny, já jsem si to fakt vyměnil. Já si to fakt vyměňuju. No nic. Já mám Grand Jumpet. Launcher, Slingshot, motorovku a Já molotov. mám taky motorovku. Kurňa. Jsi mrtvej sama. Ty říkám. A já! Jsi mrtvej, Bene! Cože? Co jsi říkal, Maxi? Jsi mrtvej, Bene. Jsi mrtvej. Sám jsi mrtvej. Já mu tak... Já to dodělal kosou. Ale nechte se. Maxi, já to taky takhle můžu bouchat. Yes, kámo! Assault Rifle, to je jedna z mých nejoblíbenějších. Exogun, tohle je tohle. No, Face Rider se. Kámo, já už tohle fakt nechápu. Mě padá jenom jedno. BOOM! Kámo! Ty máš snipu! Tak já za to nemůžu. Špeku! Máš snipu, Maxi, bacha. BOOM, dostaneš hlavu. Seš KO. No tak, video se co nejdřív ukončí. Yes, snipa, flare gun, riot shield. Po téhle hře, po téhle hře video končí. Sama vyhlaj, prosím. Dej ho snajpou. Sama. Yes. Mezerou. Vůbec, já si prohrát první, vůbec. Chceš... Asi kámo. Kámo, gunblade, nejhorší zbraň. Někdo z vás snajperku? Já nemám piperku, ale mám gunblade, nejhorší zbraň. Snajperku? Ne, gunblade. Já už ne. Já To zase je nejhorší mám hra. crossbow. Já mám blbej crossbow. Ne, Bene! Máme tkytku. Bene! Bene, nedělej to fakt. Kámo, Distrotion, Energy pistolky, Sky, Small Grenade. Kdo teďka vyhraje je King. Já, protože mám snajperku. A já zase panevil pistol. No, panevil pistol, babo. Maxi, vem si něco jiného. Bacha, číhá tam na tebe. Yes! Dobrý, Ben je King, no. Máte mu to! No, tak
Tak pro dnešní video je to všechno. Dejte odběr a zatím čau.